No, protože několikrát dostala jsem pozvánku, a tak já si myslím, že vaše produkce vybírá úplně trošku, vybírá trošku od té načvaná, jestli po desátou řekla jsem, že nemůžu, což bylo pravda pořád, tentokrát mohla jsem. A vůbec ne, to bude překvapení. Otázka ne, ale připravila jsem malá věc, malý dárek. Není ne fyzický dárek, ale něco. No. Tak se těším, protože tady se cítím úplně doma. Tak je mi moc dobře v divadle Acha, kde to máte, kde cítím. Andrej Rab vytvoří tady atmosféra, která je hodně příjemná. I pro diváky, i pro učinky misí, tak se cítím taky úplně doma.